pomoc právě Ukrajině, dodávky zbraní, munice, či dokonce zaslání vojáků na Ukrajinu. To téma zdvihnul, já začnu u vás, paní Charanzová, zdvihnul Emmanuel Macron na summitu v Paříži. Prezident Petr Pavel uvedl, že by neodmítal debatu na téma vyslání vojáků nebojových jednotek na Ukrajinu. A včera ministr zahraničních věcí Polska Radoslav Sikorsky řekl, že vojáci na to už na Ukrajině dávno jsou a poděkoval nejmenovitě zemím, které je tam poslali. Jak se ta slova máme vykládat? Já si myslím, že za prvé je velmi pozitivní, že hlavní evropský lídr, kterým Emmanuel Macron v tuto chvíli je, se aktivně vkládá do řešení tohoto konfliktu. V historii to takto nebylo. Francie měla historicky velmi i blízké vztahy s Ruskem. Vzpomeneme si, že to byl francouzský prezident, který do poslední chvíle si volal s panem Putinem před válkou. Jedná s ním ty fotky u toho dlouhého stolu. Přesně tak, takže není pravda, že se s nikým nejednalo, naopak. A v té době my jsme samozřejmě v tu chvíli stáli a začali říkat, vzpomeňme si na historii, vzpomeňte si, co zažila střední a východní Evropa. A teď je dobře, že jsme na tu stranu naší dostali i představitele západní Evropy, jako je Emmanuel Macron. To, co v tuto chvíli on říká, pro mě je vzkaz jasný Rusku, že Francie jako jediná jaderná velmoc v Evropské unii stojí na straně v podstatě té střední a východní Evropy a Pobaltí, které jsou nejvíce ohroženy v následném kroku, a že jsou připraveni tyto státy nám pomoci a bránit celou Evropskou unii. To je strašně důležitý vzkaz. Není to o tom, že v tuto chvíli by probíhala nějaká mobilizace a posílali bychom vojáky, v žádném případě. Ale je to o tom být připraven na všechny možnosti, které mohou bohužel nastat. A slova Radoslava Sikorského, který říká vojáci na to, nic takového neexistuje jako vojáci na to, jsou to vojáci jednotlivých členských zemí, jsou už na Ukrajině, poděkoval zemím, tak jak to mají občané chápat? Tak je to rozhodně na nějaké dobrovolné bázi. Není to, že by tady docházelo k nějaké koordinaci rozhodnutí, že posíláme vojáky na Ukrajinu. Já považuji za velmi důležité to, že v tuto chvíli se i třeba bavíme o tom, jak pomoci zemím, jako je Moldavsko, které je hned další na řadě. Tam si dovedu představit nějakou větší pomoc ze strany Severoatlantické aliance. Ale znovu bych chtěla uklidnit i občany. Není to o tom, že bychom v tuto chvíli mobilizovali kdekoliv v Evropě vojáky, aby byly vysílány na Ukrajinu. Je to o tom, že v tuto chvíli se Evropa musí připravovat. I o tom je mimochodem třeba nová iniciativa na obranného průmyslu v Evropě, kde budeme více spolupracovat jako státy, kde budeme snažit se prostě vojensky, materiálně pomáhat Ukrajině. Děkuji mnohokrát, paní místopředsedkyně. Paní předsedkyně Konečná, dnes je výročí 25 let od vstupu do NATO. Tehdejší premiér Miloš Zeman dal rozhovor pro Právo a on říká, že Ukrajina je důkazem toho nebo varováním toho, že by se mohla opakovat okupace z roku 1968. Souhlasíte jenom s tím slovy? Jako za prvé neodpustím krátkou poznámku k tomu Sikorskému, protože to ukazuje, já se na to budu ptát, a ty mě zajímá názor na tohle. Já si to nemyslím, my jsme byli jedinou stranou historicky a jsme jedinou stranou, která vždy říkala, že se občané měli vyjádřit k samotnému vstupu do Severoatlantické aliance už před 25 lety, tehdy na to politici neměli odvahu. A jsme jediná strana, která dodnes říká, že by se nebránila referendu o případném vystoupení z NATO. Protože byste pro nás chtěla, aby Česko NATO vystoupilo z NATO? Pro nás je NATO útočnou aliancí v tuhle chvíli. Ukazuje to Irák, ukazuje to Afghánistán, ukazovalo to konec konců bombardování civilních cílů a porušení ženevských konvencí chvíli po tom, co jsme do NATO vstoupili. To se prostě stalo. A my se domníváme, že v tuto chvíli je NATO v podstatě bezpečnostní hrozbou i pro Českou republiku, protože všechny tyhle války, které započalo, když se dneska podíváme, odkud jdou všechny ty migrační vlny, tak v podstatě způsobilo to, co dneska je opravdovým ohrožením Evropy, a to je obrovská vlna migrace a přílivu lidí, kteří vůbec nevíme, odkud jsou, nevíme, co tady chtějí dělat a nevíme, jakým způsobem. My jsme součástí na to už 25 let a vy říkáte, že na to je pro nás hrozbou. Jak může být hrozbou pro nás něco, čeho jsme součástí? Tak především v tom, že ono na to dneska, a
aliance, anebo ta aliance ochotných, když se budeme bavit o Iráku, rozmíchala věci, které následně přinesly následky, které hrozbou pro Českou republiku jsou. A když se bavíme o tom, jakým způsobem těch 25 let. Dobře, máme tady Rakousko, které v NATO nikdy nebylo. Cítí se Rakousko méně ohroženo, než, nebo je tam větší nebezpečí než v České republice? Já netuším, co nám samotné NATO přineslo, ale znovu opakuju, jsme jedinou stranou, která vždy říkala, že k tak závažné věci, jako byl vstup do NATO, kterou mezi náma odmítal od roku 85 i prezident Havel, který chtěl, aby se NATO i Varšavská smlouva zrušila, to jsou podepsané dokumenty jim samotným, tak aby se nějakým způsobem mohli vyjádřit. Neutralita Rakouska je daná historickými konsekvencemi, neutralita je také velmi drahá a vyžaduje velké výdaje na obranu země, které byly neutrální do nedávna ještě Švédsko. Paní konečná slova Radoslava Sikorského, jak vy je čtete? Jako systematickou, jakože se ukazuje, že se nám tady systematicky lže. My tady pořád posloucháme, jak žádní vojáci na to přece nejsou na Ukrajině, jak je to všechno v pohodě. Dneska jsme se dověděli, nebo před 14 dny jsme se dokonce tuším z New York Times dověděli, že tam působili americké zpravodajské služby, že tam financovali obrovské množství techniky, vytvářeli si základny od roku 2014-15, to už přiznali sami Američané. Dneska se s hrůzou dovídáme, že tam tedy vojáci na to působí. Já budu psát, nebo možná mi paní Brecionová dá tu odpověď, nebudu muset psát paní Černochové. Zda i čeští zástupci tam již dnes působí a na jakých pozicích, protože vy si prostě z těch svých jako pohádek, které si tvoříte, tak se vždycky nakonec ukáže, že ta pravda se ukáže. Tvrdilo se, že tam Američané nikdy neingerovali, jak se tady řeklo už jednou, Nulandová obrovské peníze na převrat, který se tam stal, poté americké zpravodajské služby, které si tam vytvořily základnu. Poslední poznámka, jak si myslíte, že by se Spojené státy chovaly, kdyby se na mexické hranici objevili ruští vojáci a začali tam stavět základny a měli tam nějaké své zpravodajské služby? Myslíte si, že by ti Američané byli v pohodě? To jsme viděli už v těch 60. letech ve vztahu ke Kubě. Děkuji, paní konečná. Jestli dovolíte, zůstanu u Ukrajiny, nepůjdeme dál. Dávám všem prostor, já vám samozřejmě ty otázky položím, nebojte se. Paní Vrecionová, to téma vyslání vojáků zdvihnul Emmanuel Macron, ano. Byl tam předseda ODS, pan Petr Fiala na summitu v Paříži. On potom ale následně odmítl, že by čeští vojáci měli odjíždět na Ukrajinu. Jaký je váš názor, vaše pozice? Takhle, já bych na začátek chtěla říct, že skutečně zrovna Emmanuel Macron, to jeho prohlášení je vlastně, zase beru to spíše jako symbol a je nutné a jsem ráda, že nějaký evropský politik, v tomto případě ten Emmanuel Macron, prostě také volí i silnější slova. Má to být jako zastrašení nicméně, pro Rusko, jak se situace bude vyvíjet? Má to být od člověka právě, který prostě se snažil strašně dlouho s tím Putinem na začátku té války komunikovat. Tak to má být jakési dupnutí. Ano, takhle to vnímám. Nicméně samozřejmě v tuhle chvíli já jsem třeba velmi ráda, že se podařila ta iniciativa, kterou Česká republika dala dohromady, to znamená 800 000 kusů munice, dělostřelecké náboje. Už teda na 300 000 kusů munice, ty peníze jsou už shromážděny a teď už probíhají ty nákupy. Takže to si myslím, že je úplně vlastně krok, který považuji za naprosto důležitý, protože je mi velmi líto, že evropský zbrojní průmysl v tuto chvíli není schopný zajistit ty dodávky, které prostě by byly potřeba. Takže alespoň toto a považuji to za nesmírně důležité. Považuji za nesmírně důležité humanitární pomoc Ukrajině, pomoc s vyzbrojováním. Tohle všechno běží a tohle je teď na stole. Žádná mobilizace v tuto chvíli skutečně nehrozí. Ano, jsou dobrovolníci, myslím, i z různých jiných členských států, nejenom z České republiky, ti tam jsou. To, co se mě ptáte, co mi jakým způsobem operují naše služby na Ukrajině, to já netuším. Jsem ráda, že to netuším. To jsou věci, které prostě asi pochybuju, že jestli něco takového probíhá. A je to ve prospěch toho, aby Ukrajina uspěla, tak potom já jsem za a podporuji to, ale nevím o tom. A je to dobře, že to veřejnost neví, to nejsou věci, které máme někde psát do novin. Takže
To skutečně nevím, ale jsem ráda za každý krok, který podpomůže Ukrajině vyhnat Rusko zpátky do svých hranic. Děkuji, pane poslanče Kovaříku. Váš místopředseda hnutí ANO, pan Robert Králíček, v pátek v debatě na České televizi řekl, že by byl pro nalezení konsenzu v NATO, aby vojáci členských zemí NATO mohli odjet na Ukrajinu. Pan předseda Babiš mluví jinak, říká, že nejdříve dodáváme zbraně, peníze, pak cvičíme ukrajinské vojáky, pak je začneme trénovat přímo na místě a pak už je to jenom krůček k našemu přímému zapojení do války. Toho se bojíte? Tak já myslím, že také se jedná o to, jaké v jisté míry záminky můžeme tímto poskytnout té ruské straně. Ruská propaganda tvrdí ruské společnosti už několik let, že je aktivně ve válce s NATO. A já myslím, že každé takové prohlášení, například jako polského ministra zahraničních věcí, který sice neadresně, ale potvrdil přítomnost vojenských sil na Ukrajině, prostě jenom může živit tu ruskou propagandu. Takže toho máte strach, že by to vzala to téma ruská propaganda, přetvořila to, nemám když slyšíme pretendenty Kremlu, O to nemám strach, to se děje. A druhá věc je, a to tam souhlasím s tím, co padlo i v té debatě od pana kolegy Králíčka, to prohlášení Emmanuela Macrona na jednu stranu sice zaznělo jako silný vzkaz, ale ten vzkaz byl do jisté míry také nejednoznačný. Na tom samém jednání řada představitelů evropských zemí, včetně těch, které jsou alianční, řekli, že v tuto chvíli nejsou připraveny vyslat své vojáky na území Ukrajiny. A já myslím, že tam je ještě jiný rozměr, proč má smysl takové téma řešit právě na území nebo na půdě Severoatlantické aliance ve chvíli, kdyby došlo k jakémukoliv incidentu. A ten incident skutečně může být i nechtěný. A my jsme vlastně viděli i, co se stalo ve chvíli, kdy rakety přeletěly na polské území a tak dál. V rámci těch bojů se skutečně může stát incident, který může být i nechtěný a který bude znamenat například oběť ze strany aliančního vojáka. Tak v tu chvíli se nejedná o závazek jenom té dané země, která se rozhodla toho vojáka tam případně vyslat. Ale v tu chvíli se může stát, že celá aliance ponese tíhu toho svého kolektivního závazku. A já myslím, že jakákoliv debata o tom, zdali a vůbec nějakým způsobem poskytnout personální pomoc na území Ukrajiny, musí mít jednomyslné rozhodnutí na území aliance. To si myslím, že je naprosto klíčové. Pokud jedna či druhá země se bilaterálně rozhodne nějakou pomoc, co se týče personálního vyslání, poskytnout, to je jejich rozhodnutí. S tím se těžko dá polemizovat, ale musí si uvědomit to, že nese částečně odpovědnost za celou alianci ve chvíli, kdy se prostě stane něco, co my tady nejsme schopni vyloučit. A to si myslím, že je důležité, abychom si jednoznačně řekli. A pak je samozřejmě další otázka, do jaké míry je aliance jako připravena tuto debatu vést. Já si myslím, že v tuto chvíli připravena není. To, co slyšíme od německého kancléře, od italské premiérky, ale ostatně od českého premiéra, tak jsem, myslím, jasné vzkazy v tom ohledu, že v tuto chvíli nemůžeme vyslat vojáky. A jenom chtěl bych říct jednu věc. Z českého ústavního pořádku a z české legislativy jednoznačně vyplývá, že vláda sama nemůže vyslat vojáky na zahraniční území. Takové vyslání musí být schváleno parlamentem. Posvěceno poslaneckou sněmovnou parlamentem České republiky. Pane Pospíšile, prezident Petr Pavel v pátek uvedl, že by neodmítal tu debatu. Já už jsem to citovala. On mluvil o účasti českých vojáků na podpůrných aktivitách, jako je například výcvik. Má to vaši podporu? Tak určitě ta debata, ale jak bylo řečeno, musí být vedena na úrovni NATO, mezi spojenci, rozhodnutí musí být jednomyslné, ale opravdu, já teda jsem to Sikorského přímo nezaznamenal, to, že tam jsou dobrovolníci, tak to asi víme, jsou z České republiky. Nejsou dobrovolníci. Tak pokud tam jsou bilaterální dohody. On přímo nejmenovitě poděkoval zemím, které tam vojáky poslali. Je třeba občanů opravdu říci, že žádné kolektivní rozhodnutí na to v této věci nepadlo. Ani o něm není vedena nyní debata na té nejvyšší úrovni. Totiž tam nemohou být vojáci, kteří by byli pod nějakou misí organizovanou, zaštítěnou NATO. Nic takového není. To je realita v tomto směru. Jo? A jako
já si pana Sikorského nastuduji, aby teda zjistil, jakou misi má na mysli. Určitě to není oficiální kolektivní mise na to. O tom ta debata dneska fakt není v tuto chvilku. A dovolte mi ještě do poznámku, paní kolegyně tady řekne větu, mě to hrozně zaujalo, jo, že jste s hrůzou zjistila, že to operují spojenci na Ukrajině. No tak komu vy teda fandíte v tom sporu? Mě to vyvolalo jako otázku, jako jestli tam Američani jsou a pomáhají Ukrajině jako napadené zemi na základě jako vlastního právního systému, tak lžete. Já jsem pro, jako jo. Vy tady jenom, systematicky lžete. Nechci dokončit větu, mě jenom fascinovalo vaše napětí, říkám to přátelsky, které, promiňte, odkrývá v pozici, komu v tom sporu fandíte, že jste s hrůzou zjistila, že Američani možná pomáhají Ukrajincům. Já prostě nechám reagovat, aby z toho byla jaderná válka. O tom to všechno je, protože... Ne, vy nechcete, aby ta Ukrajina se obránila. Ne, to úplně není, prostý. To není, to je úplně jednoduché, no, je to tak. Já nechci, aby tady začal jaderný konflikt proto, protože se to dál a dál hrotí. A ano, s hrůzou jsem zjistila, že se nám tady systematicky lže, protože vaši kolegové i z vlády tvrdí, jak na Ukrajině neoperují žádní vojáci NATO. A potom Sikorský prostě řekne, že tam evidentně jsou. Tak já jenom jediné, co bych si přála, je, abyste nám alespoň říkali pravdu a měli na to odvahu. Ale jasně, kdo tohle všechno zavřel? Putin, vy jste mluvil o Americe. Znamená, musíme jeho zatlačit americké zpátky. Pomoci Ukrajině. Jak to chcete Ukrajině udělat? Jo, jak to tím, že budeme nepomáhat Ukrajině? Američané investují 900 miliard dolarů do zbraní za rok 2023. No? Rusové 100 a celá Severoatlantická aliance 1,2 bilionu. Vy na to máte dostatek prostředků a dva roky se vám to nedaří. A říkají vám to dneska všichni experti, i ti američtí, ale i čeští. Ne, paní kolegyně, zkrátka je zřejmé vaše pozice, kde vy stojíte. Když někdo pomáhá Ukrajině, ve vás to vyvolává hrůzu. To slovo jste použila, vyvolává to vás hrůzu. Já to napsal to vaši větu. Ano, vojáci, to je jiný rozdíl. Vojáci a zpravodajské služby na Ukrajině. No, Ukrajině musíte pomáhat vojensky, když tam je válka, útočí na agresor. Tím nemůžete pomáhat pouze slovy. A konečně se to nepomůže, že my tady budeme. Já vás poprosím o méně, expresivní výrazy. A mnohokrát děkuji. Pane Pospíšile, paní Vrecinová, děkuji vám. Děkuji vám. Pane Davide, premiér Fiala dnes na zahájení bezpečnostní konference řekl, pomoc Ukrajině nejnižší šance na mír. Být pasivní znamená házet Ukrajinu přes palubu a čekat, až Rusko dojde blíž. Vy nemáte strach z toho, co říkají představitelé Kremlu, že chtějí postupovat dál, že chtějí obnovit Sovětský svaz, chtějí jít dál. Řeči o jaderné válce tam slyšíme každý týden. Které představitelé máte na mysli? Bývalý prezident Medveděv stál u smyšlené, vymyšlené mapy a říkal, že Ukrajina neexistuje, Rusko nemá žádné hranice. No, jako nezlobte se na mě. Mě fascinuje ten postoj, který tady vidím tam na té straně, že... To je vzájemný, pane poslanče. Mě fascinuje ten postoj, že my si svobodně můžeme dělat cokoliv a můžeme očekávat, že ta druhá strana na to nebude reagovat. Pane to je neuvěřitelné. Vy nemáte to, kdo děláte, tak proč by měli na nás reagovat, když jsme svobodní občané, svobodná země? Proč by na nás měli reagovat, když svobodný stát se rozhodne vstoupit do NATO? Co je Putinovi do toho, promiňte? Co je Putinovi do toho, že sakra Švédsko vstoupí do NATO? Vysvětlete mi to, já to chci pochopit. No, pokud je o promiňte, Švédsko, je, tak jim je to zřejmě no, stejný. Ten princip, vy říkáte, že provokují ty státy, které vstupují do NATO. Suverénní svobodné státy provokují Putina. Pořád ten narrativ to opakujete. Tak mi ho vysvětlete. To znamená, že nikdo nevstoupí do NATO? Vy jste schopen pochopit, že když jeden něco dělá, ano, že pro toho druhého to může mít důsledky. Ale proč? A může se cít... imperiální politiku má pocit, že ovládá imperiální, kdo má imperiální politiku. Kam se posunuje ta síla ze západu na východ, nikoli v obráceně. A proč to ty vydělají? Proč to Švédsko chce vstoupit? Chce útočit na Putina? Má prostě strach. Má strach, mají obyčejný strach, protože vidí, kam se to posunulo. Ano, paní kolegyně tady argumentuje Havlem. No to bylo, paní kolegyně, v době, kdy nebyl Putin u moci. Kdy to chvilku vypadalo, kolem 90. let, že zanikne Varšavská smlouva, může zaniknout na to a bude mír, ale to s Putinem může být mír. Ale mně to vypadalo, že Rusko bude normální demokrat. Děkuju, pane Pospíšile, já chápu, že ta debata je velmi emotivní. Pane Davide, pane poslanče Davide.
vystupovali. Paní Konečná, prosím, prosím, děkuju. Pane poslanče Davide, odpověste mi prosím na otázku, jestli nemáte strach z toho, co představitelé Ruska Putinova režimu říkají. Zmiňovala jsem přímo Dmitrije Medveděva, který v Soči na konferenci blouznil u jakési smyšlené mapy a říkal, Rusko nemá hranice, Ukrajina neexistuje. Ta slova to jako doslova řekl, já jsem to neslyšel. Já jsem to neslyšel, nevím o tom. A netlačte mě do toho, abych já tady byl mluvčím ruské vlády nebo někoho podobného. To vám vás netlačím. Já jsem se vás ptala otázkou, jestli vy z toho nemáte obavy. Ta otázka zazněla jasně a je naprosto legitimní. Historicky legitimní. Jsou tady takový příklady, kdy se nebáli, jako Napoleon se nebál, vstoupil do Ruska. Rusové opravdu potom byli až v Paříži, že jo. Hitler se nebál, vstoupil do Ruska, Rusové byli až v Berlíně, jo, čili je tady to nebezpečí. Opravdu můžeme pokračovat v těchto tendencích a může se nám stát... Evropa se jenom brání, vy zvládáte Evropu s Hitlerem a Napoleonem. Nikdo se vstupovat do Ruska. My chceme jenom středně jako svobodná. Vy nejste schopen pochopit, no. Že tady jde o to, kdo bude vlastnit zdroje v Rusku. Vy nejste schopen to pochopit, že o to tady jde. Jakože Evropa chce jít a obsadit Rusko. Já nejsem Rusko, schopen pochopit, promiňte, že vy hájíte, že Rusku má právo vadit, že Finsko vstoupí a Švédsko vstoupí do NATO. A teď Rusko se neohradilo kvůli tomu. Teď ostatně Švédsko a Finsko dávno se Severoatlantickým paktem byli na cvičeních, cvičili, oni fakticky již členy dávno byli. Tak je nás tady sedm, děkuju, pane Pospíšile, děkuju, pane Davide. Já tady ten trialog s dovolením ukončím, je nás tady sedm. Já chápu, že to téma je velmi, velmi emotivní.